Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Telink Talk. Dneska tady máme speciálního hosta, legenda YouTube, na který jsme my, Gen Z, Gen Y vyrůstali. Čau, je to Fatty Pillow. Čau, chlape. Čau. Hoši, čekujte, do čeho mě posadili. Já se jenom vidím na tom displeji, já jsem tady jak vylitý granko v sedačce. Ty byl dobrý, ale ten gauští... Já jsem to viděl zvenku, říkám, to snad není pro mě, ta sedačka. Ale fituje, ne? Fituje? Hele, fituje mi přesně, že s ním možná odejdu. Nice, takže kromě drona bude i sedačka. Máte to pojištěný, hoši. Ale je tam nějaký DJI care na to, no? No vidíš, to testnu. Ale ne, hele, pojďme, proč jsme se tady dneska sešli? Barter, spolupráce, brutalita, DJIko, ty valíš do Ameriky, je to tak? Je to tak, no, letím na výlet, no nevím, třeba si to rozmyslím ještě, mám letět ráno, asi za 10 hodin, hezky. Ale ještě si to možná rozmyslím, protože jsem trošku praštěnej. Nice. Takže mě napadlo jako, ale víš co, já si reálně myslím, a to tady říkám jako, že naprosto stupído, omlouvám se všem profesionálním dronařům, kteří se tomu věnují, ale... Když asi před pár lety vyšly drony, ne? Prostě to začalo hrozně frčet, jakože najednou se objevilo, že existují drony. Já jsem vždycky chtěl autíčko na ovládání a najednou drony. Tak jsem si koupil drona u nějakého pána modeláře za asi 1000 korun, který dělal takhle světelný efekty, byl úplně plastový, kameru měl 0,2 megapixelů a mě šlo jenom o to, že to zkusím vzletět s tím. Yes. No a v noci jsem s tím vzletěl a byl jsem z toho úplně fascinovaný, ale nic nemohl natočit, to nevidělo nic, ten dron neviděl vůbec nic. Nice. Tady jsem to použil jenom jednou, no a já si reálně myslím, že s tímhle stejně nemůžu nikde lítat. Hele, s tímhle že trošku jo, protože on je lehkej. To oni to totiž tak jako vychytali, že tam je nad 200 pade, ano. Už je to jakože těžší. Nemusíš, a tenhle má 249. A ty nemusíš mít vlastně na tenhle základní už nějaký pilotský prostě... Hele, no tady na ten ne zrovna. Fakt? No, prostě na 200 pade už jo a ten má 249, takže ne. Jo takhle! To musíš jakoby jenom zaregistrovat, nebo sebe musíš zaregistrovat. Aha. A nalepit štítek, ale nemusíš žádný test skládat, nemusíš prostě nic. Takže... A neplatí to třeba od státu ke státu? Ale je to, je to jakoby v Evropě, v Americe si myslím, že to je dost podobný, ale vlastně tam je důležitá ta váha, protože čím těžší dron, tím větší paseku udělá. Už musíš mít povolení. Přesně. Tak to mě zajímá ochu jedna věc, to mi řekni. No dávej. To umí ty vesmírné věci, takže ono to ví, že tam nesmím zlítnout, jo. Ono mi to řekne, ono mi to nedovolí. Tam vzletět? Nedovolí. Je několik úrovní. První je, že můžeš lítat všude, druhá je, že ti to upozorní a napíše ti to, jakože jestli jsi si vědom, že jsi jako v zóně, kde třeba můžeš do, já nevím, 120 metrů. Aha. Ty to odklikneš, kolikrát třeba tam to chce ještě po tobě jako číslo, kdyby se něco stalo, tak někdo by tě jako volal. A třetí je, že tě to vůbec nepustí. Buď tě to nepustí zlítnout, anebo když startuješ v té zóně, kde můžeš a blížíš se k zóně, kam jako nesmíš, tak tam je taká virtuální jakoby stěna a ten dron prostě nejde. Takže... To je vesmír jako. No, do toho už nezacvakáváš tablet a tak. Hele, taky jsou taky ovladače, ale my tady máme pro tebe. Tam má display. Louis V sérii, takže s displejem, nejvíc ve fullu. A co to? Počkej, teď já se ptám na lajka. No pojď. Já omlouvám se, koho jako nasírám teď, ne? Jako dějte se na tlusto prdá, vůbec neví, co to je drona, dostane drona jak párek, víš co, sorry. Ale jako já jsem viděl, jak frčej normálně závody s dronama, normálně s tím, jel jsi to někdy, jsou virtuální realizace. No, FPVčka. To jsem viděl týpka, já jsem si to video pustil, na Madejře hochu letěl z hory a říkám, že jsem se málem pozvracel. A zajímalo by mě, jak to vidí ten týpek. Myslím, že to vidí jako HD. Ty vole, kámo, to jsi možná viděl moje video, já mám taky video z Madejry. No. Taky takhle frčel, takový ty komba. Jasný. To ne, to bylo, jako nepodceňuju tě, ale byl to nějaký zahraniční týpek. Měl za to nejvíc views a bylo to úplně crazy, se zvonem tam takhle se otáčel. Vím přesně, který video myslíš. A v těch brailích, jakoby dřív to bylo na analog, to bylo takový hodně jako zrnitý a musel si mít na tom dronu GoPročko. Aha. To GoPročko to chytlo dobře, ale ty v těch brailích jako... Co jsi viděl jako? No nic moc právě. Prostě jenom jako terén, že jako vidíš, že nenarazíš do zdi. Yes. Tam to bylo tak jako, že si se sotva jako navigoval. No teď už je to vesmír. Teď už to je ve freshi, ve vůni, v topu a je to normálně HDčko a takže už... ty to vidíš v těch brailích normálně HD. Yes. Takže bys mi fakt, kdybych ti řekl, že jsem dámhle 5 kilometrů někde na balkóně a dal bys tam 500, tak mi ho dovalíš na ten balkón. Jo, no, jakože 5 kiláků je dost. Dobrý, takhle tak jako 3. No, jakoby jo, dá se, dá to se. Má dolet, ne? Jo, to jo, tam záleží zase na tom, jestli jsou nějaký rušivý signály ve finále. Chápu, beru úplně perfektní podmínky, jakože k tomu, že prostě uvidíš detailně ten balkon, že bys tam mohl normálně jako zastavit. Jo, jo. Tady s těma jo, jakože je to dál už dneska, no. A teď, a vlastně dřív se dali i napojit brýle na Mavicky starý, to byly, že jeden normálně ovládal na oči z toho a druhý jakoby koukal přes ty brýle, no. Jakože kombo. Jakože kombo. Takže tak, no ale pojďme k tobě možná divákům trošku představit. Já to nemůžu, ten display je hrozný, já jsem fakt přehnal to. Já jsem byl před rokem a půl o 40 hubenější, no. Poslední rok byl docela, jako jsem zahulvátoval a když to vidím, ty máš ten displej nějaký divný. No ale ne, ale já si tě pamatuju, jakože tvý začátky, to si byl ještě větší, nebyl, ne? To jsem neměl vousy, já jsem si nezakryl tu druhou bradu, jo, chápeš? Takhle, ale to je moje taktika, tyjo. To není, toho, jakože není. Bylo to lepší, no. Jo? No tak povídej, o co jde? No hele, no, já jsem na tobě vyrůstal, jakože takhle fakt jakože... A pamatuju si vždycky tvoje jakoby late night pokeci, to bylo... Je to 9 let, no, tenhle rok bude 10 let, co jsem začal na netu. Yes. I když jsem měl jako pauzy, tak jako počítám, že to je 10 let. Mm-hmm. No a jako to doba se změnila, no. No jak to vidíš takhle, když se ohlídneš, jakoby... Hele, to je docela v mlze, je to zajímavý. Já jakoby vůbec si... Ty začátky jsou... Fakt v mlze, kdyby to byl úplně nějaká jiná část mýho života, kterou jsem žil v minulém životě. Ať to nevím, jako popsat ten pocit, že už je to 9 let. Ono to hrozně rychle začalo, já jsem začal tvořit prostě na Twitchi streamy. A v té době se ještě nevědělo, co je Twitch úplně, jako já jsem tam sledoval někoho a nevěděl jsem, jak to funguje. Takže jsem se všechno jako učil, třeba když jsme u těch kamer teďka, co prostě existuje, tak já jsem používal místo kamery telefon, který byl napojený přes nějaký odkaz na Wi-Fi a ten přijímal obraz a dával jsem to do programu. Ten telefon byl celý stream napíchlej na nabíječku a na konci streamu po 8 hodinách měl pořád 0%. Ty vole. Úplně vyždímanej, hotovo. Nice. Na druhém monitoru jsem měl půlku, jsem neviděl toho monitoru, protože jsem měl prasklej půl pixelu, no má přes půl monitoru. A takhle jsem prostě začal, no. Nice. A teď prostě většina lidí jako začne a má to úplně... Víš se už, co se má dělat. Hele, potřebuju 2 monitory, hele, potřebuju kameru, potřebuju tenhle objektiv, chci, aby to znělo takhle. Bylo to takový jako pokusy, takový učení se prostě, no. Dneska už je to jednoduchý, třeba letím pryč a mám s sebou 5 věcí a vím, že jsem schopný doma streamovat kdekoliv na světě, když tam bude internet. Yes. Jo. A dřív prostě to bylo takový, já nevím, složitý mi to přišlo. Jo. Vlastně dneska zapneš streamy z mobilu. No, jo, to teď zním jako nějaký boomer extrémní, ale že dřív by mě nenapadlo, že můžu vzít Twitch a můžu jít ven s těma lidma. Jasný. Z drona. No, jasně. Cože? No, jasný. Můžeš streamovat z drona? Můžeš streamovat z drona, no. Co to za vál, jako? No, to nemůže fungovat, ne? Funguje. Napoješ na Wi-Fi a jedeš. No počkej, ale jak ten dron může mít Wi-Fi někde ve vesmíru? No, na ovladači. To máš ovladač na telefon a to, co vidí dron, jede do ovladače a ten ovladač to posílá. Tak už teď ti říkám, že to bych nechtěl nastavovat. To zní hrozně. Já jsem na to úplně, já nemůžu, ono to bez taky jednoduchý pro ty lidi, co vědějí, ale já jenom nastavit jako stream kolikrát, tolik kabelů, co jsem vyměnil, hochu. No, jakože je to furt technika, no, prostě je to... Takže ty můžeš, jak by to fungovalo? Protože existuje streamovat, leda by mi to muselo dát nějaký odkaz vygenerovat, nebo něco. Protože jak by mi to mohlo jít do mobilu, nebo v tom je apka. Tam je apka normálně v tom ovladači. Ale kam to můžeš streamovat z toho ovladače? No, ty se můžeš přihlásit na accounty. Přes ten ovladač. No, a myslím si, že na YouTube to házíš. Ale tam je na prd, že to nemá mikrofon, ten dron. Jasně, že vidíš jenom obraz. To je, tak jako to už by... A co by tam poslouchali, jako? No jasně, co by tam jako poslouchali? To nedává smysl. No jasný. Jo, hele, jako... A co mráz? Hele, mráz minus. A ty jedeš kam, ale do Ameriky? Ne, já se ptám úplně obecně, když na ten dron nad tím přemýšlím. Hele, mráz špatný. Dokáže to zamrazit normálně ty, kdyby fakt týpek to použil nějaký extrémní úplně minus 40. Tak baterka mu nevydrží asi. Baterka špatný. A hlavně ono se začne vytvářet námraza na těch vrtulkách. To mě zajímalo právě. A tím, jak se změní ten tvar, protože ty vrtule jsou teď tvarovaný tak, aby prostě nejvíc efektivně zvedali. a jak se tam začne dělat námraza, tak změní tvar a už to nejde prostě nahoru. Jsem viděl nad lávou, s tím někdo chtěl proletět, lidi dělají s tím peší. No nad ohněm je taky průser, protože tam zase není kyslík, tam není vzduch. To jsem viděl. A tam to udělal týpek, za barákem dávali zahradu, chtěl zamachrovat a já říkám, co se stane? A teď mu to spadlo, říkám, tam není, no, víš, tam není prostě, nemůže se nadnášet, no. Není vzduch, no. Jo, no. No, jakože lidi s tím dělají jako různé věci, no. Hele, je to fast dřív. A i ve filmovém DJI jsem viděl, už borec měl normálně UFO, nevím, co to bylo za stroj, jako DJI ultra epic nátěr, nevím co, borec na to měl kameru přidělanou. Yes. Oni tím točili normálně filmy a dřív valili normálně helikoptérou a kamerama. Aha. Jak se to změnilo, kde se to vzalo z ničeho nic, s tím mají společně nějaký něco mimozemštění. Já vám říkám, že není možný, že najednou přišli takovýhle nátěry a bereme to jako samozřejmost, že si prostě tady vylítneš 2 kilometry do vzduchu a díváš se na svět. Yes. No to víš, co tamhle v té krabici, co máme? Co tam je? To je dron, který... To je velká krabice. To je velký dron, no. Ten převáží objekty, no, má delivery dron. Můžeš mě někam dovalit. Ale 40 kilo zatím to dává, no. Tak to mě můžeš jít nohu, možná. 40 kilo. 40 kilo. A oni už někde valej, jakože... A teď jsme to poprvé představovali v Brně minulý týden. A co to má za vrtule, jako mi řekl? No, 1,40 m vrtuly. A co to dělá za rachot? Hele, je to takový plachťák, takový jako menší vrtulník. Cože? Co, no. Je to, jakože... Lidi na to čuměli fest a hlavně my jsme... Asi nemůžeš někde jen tak s tím zletět. Ptáme se vždycky na úřadu pro civilní letectví, získáváme povolení, vždycky musí povolit speciální... Ty máš nějaký řidičák na to teda? My máme A1, A2, A3, to jsou taky základní. A pak když chceš lítat třeba někde specificky ve městě, nevím, nad komunikací, prostě musíš jakoby dokázat úřadu, že zajistíš, že tam je bezpečno. Jo? To znamená, že třeba stopneš dopravu na chvíli, jo, aby si mohl ten let provést. Jo, tak ono to zní spíš, jako bych si pozval já tebe dneska. Jo, ale aspoň to je to třeba jiný, no, protože já mám teď další dotaz, který jsme řešili na streamu, kde prostě se bavíme a kolikrát jsme probírali i, koukáme na videa právě hodně z přírody a tak. A viděl jsem týpka, který natočil neskutečně Prahu dronem, jo, je to fakt asi nějaký světový video, má to fakt 3 miliony views. Kdo mu dovolil tohle? Kdo mu tohle dovolí? Hele, myslíš, že jako kdybyste, že jako o to teda zažádal nějak, anebo to pro... co kdyby se nezeptal? Hele, no kdyby se nezeptal... A letěl nad Karlovým mostem a frčel si tam, asi jako, toho někdo všimne, ne? No oficiálně, jakože takhle, nad Karlovým mostem je zóna, takže tam si ten dron neto. Buď to musel natočit ještě předtím, než tam ta zóna vznikla. Jaká zóna? Ti spadne nebo co? Ne, že tam nevletí ani. Počkej, to je jako virtuálně, jak jsi to říkal. Virtuální přesně jakoby zóna. Tam normálně nemáš DLCčko. Jak máš Fortnite a... DLCčko, nemáš textury. Nemáš textury. Ne, je to fakt stěna, jako virtuální. Pro ten dron vlastně. Pro ten dron to vnímá jako... On má GPSku, tam má nějaký souřadnice, že se už nesmíš. A myslím si, že přesně Karlův most, Hrad, ty jsou v zóně. Takže jedině... Nevím, jestli letěl přímo nad ním, nebo že ho mohl 200 metrů od něj, asi ti teď neřeknu to video přesně. Ale jenom mě fascinovalo, kde vzal vlastně povolení letět vlastně nad silnicí, nad věcma. Většinou to neřeší. No. A co pak? Může ti přijít, myslíš, nějaký dopis? Hele, může ti přijít určitě. Je tam lidi... Nevím, jestli bych to měl říkat, ale prostě na webu... Když tak si to vystřídí. Na webu úřadu je prostě přímo jako práskačský formulář, kde ty lidi můžou nahlásit. Nevím, co říkat. Ale potom samozřejmě můžeš najít paměťovou kartu, na které jsou tyhle záběry a ty už je pak jako hodíš jenom na net. Já jsem právě viděl, že to někteří dělají. Já třeba nejsem vloger, mně se to hrozně líbí, když to někdo umí. Já se hrozně rád dívám na videa, pro mě je to hrozný relax, když někdo umí hezky natáčet, ty do toho prostřihne, že mu třeba ten dron sleduje auto, ne? Yes. Tak to je přece fascinující, jak si to dá a jede. Říkám, tak to je prostě cool. Ale zároveň jako mám taky strach, jako to, víš co, což to napálím do něčeho, nebo... jasný, hele, ono je to chytrý, že on se to vrátí, nebo já nevím, odletí to někam pryč, nebo se ti to vrátí do auta. Týpek jsem viděl, že mu začal padat do vody, viděl jsi to video? Jo, jak tam rychle za ním běžel. A on běžel a jeho poslední záběr, jak to chytí toho drona. A jako... Kamarád teda lítal hodně s dronem, ještě dřív DJI nějaký takový větší, to ještě nebyly ani ty mini. Phantom. Phantom měl a hrozně jako... Krásný videa točil, fakt jako jsem na to čuměl. A vždycky jsem se ho jako ptal, vždycky jsem jako říkal, jak to děláš a to. v klidu, takhle se s tím hejbeš a já jsem se, vždycky jsem měl respekt, to vzít do ruky, yes. Jo, že to bylo jeho, říkám, hej, já to nechci, jasný, zaplatil bych to, ale nechci s tím někam napálit. Hmm. A ono už to i strom sleduje, ne, všechno. Jo, ono dneska, jako stejně furt nejčastější chyba je chyba pilota, co nejvíce jakoby crashů, jo. Ono sice mají antikolizní senzory, ale DJI přesně říká, že nevidí to všechno, to je jak lidský oko, nevidí to protisvětle, nevidí to tenký drátky, nevidí to větvičky, prostě jo, a to ty lidi si myslí, že můžou lítat všude. Mají Spidermana, nebo co se vyhne síti, no. No a většinou pak tady ještě přijdou jako na krám s rozbitým dronem, ano, ono to nevidělo, jenže to tam... ono to nevidělo, to je jak moje máma s telefonem, mně se tam něco objevilo. To musí být docela zajímavý, jako... Co se týče těch reklamací, co si jako vypotíš, víš, co se uzná, jak se to jako ověří, tak kde sletěl, kam s tím nalítl, doma se to rozfrčel do skříně, to jsem taky viděl spoustu videí. Taky se stává. Ono je tam jakoby černá skřínka, když to vezmu, a tam je fakt jako vidět, jak ten člověk hejbal páčkama. Ty vidíš ten poslední záběr i jako? Jo, dokážou to z toho nějak vytáhnout v tom servisu. Takže tam fakt jako nedá se to vochcat, když to tak jako řeknu. Ten podcast, nebo tohle jako, no to je jedno, já jsem viděl i jako, co s tím dělají za divný věci s tím dronem. Aha. A řešit to nebudu, no dělají s tím prostě na netu různý věci. Umí to hodně věcí. Aha. Vystříneš to, vole. A co ty? Vystříneš to, jo, dávej. Nebudu to říkat, ale to seru, ty to tam necháš. Nebudu. Kámoš je trošku divnej. Aha. A on mi poslal video, jak uspokojovali slečnu vlastně umělým... dronem. Dronem ne, no umělým penisem zavěšeným na drona. Jo, takhle, a týpek normálně měl to VR a normálně jí tam najel a normálně to trefil. Tak... No dobrý, ale počkej, teď pojďme k tobě a k dronu, co ty s tím budeš natáčet? Já vůbec nevím, mě to jenom napadlo. Jo, já říkám, já mám od DJI Action, jako tu... Yes, Action Cam. Action Cam a... jsem chtěl říct GoPro. Tak, klidně. No prostě beru to jako GoPro od DJI, já jsem začal sledovat ty rozdíly, vybral jsem si DJI. A říkám, tyjo, tak když někam jedu, tak se zkusím zeptat, jestli bych si to nemohl třeba vyzkoušet, víš co, v takovýhle situaci, já tam můžu jít někam, jako zrovna fakt nevím, kde tam, nebo radši si to ověřím, tyjo, nechci, aby mě tam sestřelili nějakou sítí, ty vole, a nalítli na mě nějaký svat nebo něco, ale kámoš má zahradu, takže tam to vyzkouším. A prostě mně to přišlo jako dobrý nápad, úplně random jsem si řekl, tyjo, tak třeba bych uměl něco natočit, ale stejně si myslím, že bude schopný. Jako. No, hele, ono... Je to od cviku, důležité. Jako myslím si, že nenabourám hned úplně, že jako jsem prostě vyrůstal na počítačích, joystick, PlayStation, jo. Kdybych to dal mámě, tak věřím, že tím napálí jako do zdi hned, ale že já budu jako opatrnej, ale zároveň z toho mám prostě jako i respekt, chápeš, je to prostě lítací věc, což mě to spadne na někoho někde, nebo já nevím. No, snad ne, no, ale... Ptáka, můžeš trefit ptáka. To můžeš, no, a některý ptáci potom jdou jako zle. No, on to bude chtít chytit třeba, ne? No, jsou takový. A hlavně vosy nějaký takový agresivní jsou. Jim vadí ten zvuk. Ano, minule jsem lítal s dronem a furt tam vidím na displeji nějaký jako černý kraviny, že se kolem toho ne. Tak říkám, ty ve, co to je? Nic, lítal jsem dál, natáčel jsem to. Sletím dolů s tím dronem a na něm všude byly jakoby kousky těl rozsekaných, prostě vos, nějaký černý vos, nějaký hmyz. Říkám, ty vole, a nešlo to dolů, no? Říkám, ty vole, tak já mám drona od vosy. No, jak to umeješ? A ano, říkám se, toto dredu. No, jako jo, to mě nenapadlo, že nějaký pták, jako... Takže tak, no. V Americe může přijít nějaký orel, má to sunda. Tady docela vlaštovky jako potom jdou, ty jsou takový jako... No, agresivní. Tak to jako... To se ti nevrátí. Ne, to není na záruku, no. Takže ten dron někde spadne a máš po něm. Spadne, máš po něm a musíš doufat, že... Ho najdeš aspoň. No. Když ho najdeš, tak dobrý, no. Tam potom právě přesně, proto je dobré jako nelítat jako ve městě, protože víš co, při nejhorším, co se může stát, prostě spadne to ženský do kočárku a je průser. Ta představa je šílená a já bych ani si to neužil v té chvíli. Mně se líbí jet prostě někam za město a vidět tu krajinu prostě, kde to můžeš vidět z ptačí perspektivy, jakou nemůžeš normálně vidět. Jakože upřímně já třeba nesnášel kamarády. Mám kamarády, který když si koupí hopík, víš co je hopík? Někdo tomu říká jinak, prostě odrazovací věc. A jsou lidi, kteří jdou a mezi autama na parkovišti prostě hodí ten, můj kámoš to prostě trefil. Říkám, idiote, tady jsou auta, mě to úplně stresuje. Takže úplně stejně by mě stresovalo to tady nastartovat někde prostě u baráku. Můj první pocit s tím by byl jet úplně někam, kde uvidím, že nikdo nikde není a tam bych si mohl zkusit jako zablbnout. Yes, nice. Huh? No, tak uvidíme, tak ochu, dej mě to a já to jdu otest. Ale tak tady to máš, mobil by to, jdu. A zkus mě tady tím, když se ztratí ten můj dron, tak povolej tam ten, ať proto přijde. Jasný. Já jsem tlustej, kámo. Tak díky moc, že jste to sledovali a u dalšího videa se budu těšit. Čau. Hej, pojď mi to ukázat, potřebuji dovíc pizzu. Jdem na to.